cumplieron. Ty vole, už mám zelenou, oni šerm na jen červenou. Chápeš, to jako... Jim teprve se dosvítila oranžová, mě už svítila zelená. Píča, z pravého pruhu odbočuje doleva. Kurva, odboč. Dále ještě bliká doleva, to mě poser. Viděl jsi to? Začal bliká doleva, teď bliká doprava, a ještě ani nedává kruháč. A teď zase nevíkne, dívej. Prostě. Ne, tak to vlastně je a nikdo to nechce. A ještě jde poprosit ten čurák, je to zase strašný. Jo, ty mě řekni, jak, na jakou barvu on musel jet? To si jako stojíš tady asi o...